uvidíme i s koňma, teda to bude, takže hurikánek tady při základní škole, ne moc, já nevím, při základní škole tady v Nivnici, uvidíme. Ještě ne, počkáme, nebojte, pane zvukaři, nemusíte pospíchat. Já vás musím taky pochválit, jak jim krásně do toho tancování tleskáte. Určitě to ty děti krásně povzbudí. Takže nejstarší hurikánek. Johnny mi dal k svátku krásný hřívě, že jsem dítě, pak prej si mám hrát. Snad ukryju slzy v černý dřívě, jinak se mi Johnny bude smát. Johnny říká, to hřívě je poní, je to mrňous velký jako pony. Snad se ho ta holka nebojí, jo, zkuste žít mezi kávoji. Dlouhán Johnny, ten se jenom směje, těm svým koním těm on rozumí. Neví ale, co se ve mně děje, z očí mi to přečíst neumí. Jako by se někdy bála koní, její hřívě jmenuje se Johnny. Hříbat těch se holky nebojí, jo, zkuste žít mezi kávoji. Zprávu z Argentiny, Trepové zas pokud vychází, když všechno vypili, stav okrek rozbili, a pak se do divokých hor a lesů vrátili. Škodu spočítali, zaklikač napsali, a trestou výpravu za těmi drevny poslali. Když se jim vysmáli, na papír napsali, aby ti páni radši něco dělali. Opil svou tetu a pak jí učil kouřit ze svýho kalubetu. Tetička kouřila, whisky a grog pila a pak všem říkal, že vypadá jak gorila. Venku je od dědo, pije whisky a grog, o civilizaci už vůbec slyšet nemůže. Dojíždí do chaty, štěpilně roďáky, dělá pivínku, bala byla za muže. Zaslechli jsme právě, že si na Sázavě Trepové vymlátili celou hospodu hravě. Chytili krčmáře, zavřeli v Palmaře a prý za flašku rovnou vyměnili na faře. Krčmář má ze všech sil, slyšen byl nastavil a pak se sedou pastý na věšáku oběsil. A brala vesnice, bez červené ulice, po trepech zůstaje prázdné sklenice. Takže prostřední hurikánek, no můj obdiv získává holčička, která to zvládla bez cvičky, šikolka.